Dneska tady natočíme video s Nikolasem. Nedívej se na mě, vole! A ještě jsem tady já. A dneska si zahrám zvonkohru. Takže se uvidíme u baráčku. Čus. Já už jsme u zvonku, budeme zvonit. Nikolas tam ještě je. Tohle nevypadá, tak by to vyšlo. Tak lidi, tak zazvoníme na někoho jiného. Zazvonili. Tohle video nás zatím moc nevychází. Zkusíme něco jiného. Dobrý den, Hladová. Dělej. Hoši, tak tohle bylo neskutečné. Tohle bylo neskutečné. Piči. Gala bitches. Niga. Nedostaneme ban, za to, že jsme řekli niga. Takže zatím čus, tady bude pauza.